Za malou chvíli startuje večerní hlavní program pětidenních oslav, takzvané gala představení. Než se ale vrhneme do víru tance, zpěvu a zábavy, pojďme se vrátit na samotný začátek celé akce, a to do 22. srpna, kdy to celé začalo. Good evening, welcome on 58th International Folklore Festival in Červený Kostelec in Czech Republic. In a few minutes starts gala performance. Before it, we can see Wednesday start of 5 Days Festival. Já jsem Martina Adamů a přeji vám krásnou zábavu. 58. ročník, 5 dní a 12 souborů z celého světa. To vše charakterizuje letošní Mezinárodní folklorní festival Červený Kostelec. 22. srpna to v přírodním areálu u divadla Josefa Kajetána Tyla začalo hýřit pestrobarevnými kroji tanečníků i hudebníků z domova i ze světa. Do neděle se v tradičním bohatém programu představí 3 soubory z Itálie, dále z Filipín, Slovenska, tanečníci z Turecka, Izraele, Nového Zélandu, Brazílie či Gruzie. Z domácích to pak v roce 2012 jsou soubory Javorník Brno, Dolina Staré město a samozřejmě hostitelský Hadářek. Příprava tohoto festivalu, který od roku 1997 patří pod patronaci Mezinárodní organizace lidového umění IOV UNESCO, jistě není jednoduchou záležitostí, a ředitelka městského kulturního střediska Iva Ceprová o tom ví své. Asi úplně největší starosti jsou s tím, že přestože jsou smluvně sjednané soubory, nevíme do poslední chvíle, jestli přijedou, nevíme, jaké bude počasí, nevíme, jestli nám přijedou všichni stánkaři. Je to obrovská spousta starostí. Na vašem festivalu se prezentují neprofesionální folklorní soubory. Jak se tedy může soubor zařadit do programu? Pokud jde o zaoceánské soubory, tak většinou je získáváme přes folklorní sdružení. Pokud jde o soubory z menší vzdálenosti, buď se hlásí sami, nebo oslovujeme jednotlivé země. Festival je již spoustu let pod záštitou Rady Královéhradeckého kraje a Ministerstva kultury České republiky. Čím si podle vás tuto podporu zasloužil? V oblasti folkloru je to nejvýznamnější festival v Královéhradeckém kraji. Opravdu to zastoupení zde je velmi reprezentativní. Tak to si myslím, že je ten velmi dobrý důvod k tomu, aby ta podpora z kraje byla docela výrazná. A co říká na Červenokostelecký světový festival předseda folklorního sdružení České republiky? No, v prvé řadě je to nejstarší festival v českém prostředí. Je to festival, který má vysokou úroveň organizace, je velmi na vysoké programové úrovni. Je až obdivuhodné, že v regionu, kde ten folklor není tak živý, je vysoká návštěvnost. Letošní ročník patří do celoročních oslav výročí 650 let od první písemné zmínky o Červeném Kostelci. Proto mu přijala požehnat i Božena Němcová. Chtěla bych popřát všem tanečníkům, muzikantům a zpěvákům dobrou notu, divákům dobrou vůli a nám všem krásné zážitky z tohoto festivalu. Na mě už jenom to, aby prohlásil 58. Mezinárodní folklorní festival za zahájení. Z exotického folklorního festivalu pro televizi ES Kristýna Dolha. Ještě jednou dobrý večer z Mezinárodního folklorního festivalu z Červeného Kostelce. V přírodním areálu Josefa Kajetána Tyla u divadla Josefa Kajetána Tyla v Červeném Kostelci právě startuje gala představení. Chystají se tu různé soubory, a to nejen z České republiky, ale i ze zahraničí, které předvedou svůj folklor a ohromí tak přítomné diváky. Pojďme se teď podívat na pódium, co se tam právě děje, protože právě teď všechno startuje a máme tu praporečníky.
Dobrý večer. Italští praporečníci nám svým 10-minutovým vystoupením zahájili dnešní gala představení. Ještě vás dnes večer čeká 13 souborů a vše bude uvádět na pódiu Romana Pacáková z Českého rozhlasu z Hradce Králové. Já už mám nyní ve studiu starostu Červeného Kostelce Petra Mědílka. Dobrý den. Dobrý večer. Vy máte za sebou už čtvrtý den oslav. Jak to zatím prožíváte? Všechno to vychází? No na to, že se hodně bodím, tak velmi dobře to vychází a já si myslím, že můžeme být rádi a vždycky si to přejem. Velký zájem diváků, hojnost souborů, pěkných, velice kvalitních souborů, no a přítomnost televize. Zmínil jste soubory, který je podle vás takovým lákadlem pro diváky? No já si myslím, že na každém festivalu je samozřejmě taková špička souboru. My jsme vždycky říkali, že to gro dělají slovenský soubory a soubory, které diváka, řekl bych, temperamentní a rozveselí. Letos můžu říct, že těch souborů tady je 90% takových. A to je velmi dobře. Já jako můžu říct, že mně se nejvíc líbí gruzínský soubor. A proč prozradíte? Jsou tam krásné dámy? No, to je právě to, že to je dětský soubor, skoro. On je takových trošku větších dětí, ale jejich výkony, až je uvidíte, to je opravdu bravurnost. Tam je hodně i akrobacie a je tam hodně baletu. My je určitě dneska večer ještě uvidíme, takže se budeme těšit. Folklorní festival je také součástí oslav 650 let od první písemné zmínky města. Co všechno chystáte na tyto oslavy ještě do budoucna? Tak samozřejmě ty oslavy probíhají celý rok, už jsme několik oslav měli a tohle je takový vrcholní, i když to gro, to největší, bude v listopadu jako gala programa v divadle J.K. Tyla a tam by měli přijít i rodáci, hosté z našich partnerských měst, ať to je Kysnach, ať to je Polský, Žabkovice a samozřejmě rodáci z Červeného Kostelce, kteří jsou něčím zajímaví nebo významní. Jak to máte s počasím? Vy každý rok určitě se modlíte, aby to vyšlo. Jak to máte letos? No, řeknu vám, že letos zatím dobrý. A je to teda samozřejmě o počasí. A já můžu říct, že se nám zatím daří. Daří, nevím díky čemu, ale tento festival, jako víceméně všechny festivaly, které se dělají v přírodě, jsou závislé na počasí. A já bych mu přál, aby mu ještě zítra vyšel průvod městem a to slavnostní zakončení, které zítra začíná ve 14 hodin. My se teďka pomalu vrátíme zpátky na pódium, protože tam se chystá domácí soubor a je teď na vás, abyste si ho uvedl. Já si ho uvedu, protože já tam mám takový želízko. Moje vnučka tam vystupuje a já si myslím, že to je soubor, který má nejenom tradici, ale hlavně má budoucnost. A já mu přeju, aby se jim dnešní program podařil a aby od diváků sklidili ten největší potlesk. A jelikož se nám ještě stále chystá prostředí na pódiu, tak mě by ještě zajímala jedna věc, a to blížící se 60. ročník. Jste starosta, tak určitě už musíte něco plánovat za 2 roky. To by měl být poslední. Samozřejmě, chceme to důstojné výročí vlastně oslavit a já si myslím, že už to, že je to 60. je to nejlepší a nechte se překvapit, protože já si myslím, že chceme pozvat sem to nej, co tady bylo a co v republice naši, ale i v cizině je. Tak já vám děkuji, budeme se na ten ročník těšit, ale vrátíme se zpět do toho 58. ročníku a vrátíme se zpět také na pódium. Začíná nám soubor, domácí soubor Hadářek. Tedy příjemně se bavte, přeji vám krásný večer. Budeme si přát, aby nám vydrželo počasí a prosím na jeviště Hadářek z Červeného Kostelce. Jsou to děti a jsou domácí. Doufám, že se to projeví na vašem potlesku. Prosím potlesk pro Hadářek a přeji jim zdařilé vystoupení. Thank you.
Já jsem skutný hory, koudelníku sišť. Já jsem skutný hory, koudelníku syn. Já mám v Praze tři domy, až je koupím, budou mý. Já jsem skutný hory, koudelníku syn. Thank you.
krásnou šněrovačku. Dost. Co to tam děláte? My se tady s kamarádem dřeme. Chasa vám krejca vysype a vy si tady skáčete, jak kdyby bylo posvícení. No ale nemyslete si, že se s vámi ty krejcary budeme dělit. Alou, ať už jste zpátky. Thank you.
Kluci, neperte se. Já mám čepice pro všechny. Tak. Kdyby se tě každej bál, vypadáš jako strašidlo, já ti dám lepší. S tím já už si dávno nehraju. No tak, tak já ti dám většího. To je ono, kluci, vemte si taky. Oh, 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 oh
Ondrážek, domácí dětský folklorní soubor z Červeného Kostelce a rozhodně nejmenší tanečníci celého dnešního slavnostního gala večera. Dámy a pánové, já myslím, že je na místě poděkovat těm díky jejich velkorysosti a přispění, především finančnímu, jsme se mohli i letos už po 58. sejít na našem mezinárodním folklorním festivalu v plné šíři a v plné kráse, tak jak jsme zvyklí. Děkujeme za podporu Královéhradeckému kraji a Ministerstvu kultury. Děkujeme našim generálním partnerům. Jsou jimi primátor, Benet, Sár Gumiček. Děkujeme našim hlavním partnerům. Tak to byl domácí červenokostelecký Hadářek. Hadářek má svoji vedoucí, což je Zuzana Zítková, která také vystupovala a přiběhla narychlo do studia. Máte první vystoupení za sebou, jaké to bylo? No, bylo to úžasné, protože si to děti užívali a myslím si, že diváci také. Vy jste pořadatelský soubor, jak vnímáte tu atmosféru? Není to pro vás trošičku složité? Není, protože opravdu máme úžasné diváky, který nám drží pěstě, palce, hodně nám fandí a to zas máme, je pro nás čest a takovej motor jít dál. Kolik nyní máte v souboru členů a jak to máte rozděleno? Kdo zpívá, kdo tančí? Tak tanečníků je 60, máme to rozděleno do 4 skupin podle věku dětí. V muzice hraje 7 muzikantů, jsou to 2 rodiny, vlastně rodiče a děti, plus zpěváci, to je další rodina. Pan starosta Petr Mědílek říkal, že doufá, že Hadářek vyroste ve velké Hadaře. Myslíte, že se toho dočkáme? Já v to doufám taky. Vy máte velkou podporu diváků, od nás máte také velkou podporu, děkujeme za vaše vystoupení, bylo to krásné a my se vrátíme zpátky na pódium. Nyní se tam chystají další soubory, uvidíte druhý italský soubor, tentokrát to bude z Aviana a potom české seskupení Formani ze Slatiňan. Kdy pan starosta přijal zástupce všech souborů a tím večerem zaznívaly 3 věci a já bych vám je dnes chtěla říct. Za prvé, perfektní příprava a organizace festivalu. Za druhé, krásné město Červený Kostelec. A za třetí, skvělé publikum. Za to vám patří velké poděkování. A já si myslím, že jako poslankyně za tento region mohu docela klidně a jasně říci, že folklorní festival v Červeném Kostelci je skvostem nejenom našeho regionu, ale s kvostem kultury celé naší krásné české země a vám všem za to patří velké poděkování. Děkuji. Děkuji, přeji vám hezký večer, hezky se bavte. A my budeme pokračovat. Já ráda pozvu na jeviště soubor z Itálie, v pořadí už druhý po italských praporečnicích z Minturna. Tento soubor přijíždí z italského Aviana, jmenuje se Gruppo Folkloristico Federico Angelica Danzerini di Aviano. Je to soubor s velkou tradicí, protože pracuje už od roku 1924 a zpracovává tradice písně, tance svého kraje, své oblasti, která se jmenuje Pordenone, je to na úpatí Alp. Pro dnešní slavnostní večer si připravili typický tanec svého města, který se jmenuje Avianese. Dále to bude fila, tedy oslava čarodějnice Befany. Je to něco jako u nás na podzim dušičky, ale tam při té příležitosti děti chodí koledovat a Befana je nejen straší, ale také odměňuje drobnými dárky. Lavandera, to jsou pradleny, které u řeky perou prádlo a chlapci, kteří je u toho škádlí a vybírají si nevěstu. Čtvrtým tancem bude kontrodanza o sběru vína, než sběrači vyrazí na vinice, majitel vinice je pozve do svého dvora, pohostí je chlebem, solí a vínem, o tom bude tanec čtvrtý a na závěr závěrečný truk, typický italský tanec z jejich oblasti, který uzavírá většinu zábav, večírku a uzavře také první vystoupení tohoto italského souboru dnes večer. Prosím potlesk pro soubor z italského Aviana. Thank you.
Děkujeme italskému souboru za jejich vystoupení a dnes večer můžeme přivítat také soubor, který bude našemu srdci velmi blízký, protože je opravdu v těch mezinárodních měřítkách, které na tomto festivalu jsme zvyklí mít, opravdu téměř od sousedů z velké blízkosti a jmenuje se Špindleráček, folklorní soubor, který působí ve Špindlerově mlýně už od roku 1972. Dnes přijel na náš festival do Červeného Kostelce odpoledne, tady vystupovali v dětském folklorním okénku děti Špindleráčku a teď jsou na své vystoupení připraveni dospělí členové tohoto folklorního souboru. Je to soubor zkušený a to nejen délkou svého trvání, ale mají za sebou už mnoho vystoupení po celé Evropě. Pro Červený Kostelec si připravili velmi veselý žertovný program o čtyřech tancích. První s názvem Čenčice, dále Pašeráci, Šprýmovaná bába s dětkem a na závěr Vosika. Prosím, přivítejte je potleskem, vždyť jsou u nás téměř doma. Podvečer, přespolní i domácí, kytičku písní, tanců a lidových vyprávění vám sem do Červeného Kostelce přináší folklorní soubor Špindleráček ze Špindlerova mlýna. Pašerák musí zvedat nohy, protože skáče v lese přes kořeny. Ale
Jděte báby, jděte ležet, už je hodin 9. Abyste vy nedělali na ty mladý klevet. Šel dědeček do kopečka, muzika mu hrála, nohy se mu třepotaly, babička se smála. Stará bába jde k muzice, nemá kouska zubu, ona by se ráda smála, musí držet hubu. Sešli, dobrým se rozejdem. Nežli se rozejdem, ještě si zapijem. S Pánem Bohem půjdem. Yeah.
představil se nám soubor Špindleráček ze Špindlerova mlýna. Poprosím, aby přišla na jeviště jejich vedoucí paní Jana Tauchmanová a hned za ní ředitelka městského kulturního střediska Iva Ceprová, starosta Červeného Kostelce Petr Mědílek. A proč to? Odpověď je jednoduchá, protože se Špindleráčkem loučíme, zítra už vystupovat nebudou, tak jako s každým odjíždějícím souborem loučíme se tedy i se Špindleráčkem a pan starosta by rád několik slov. Málo slov. Já děkuju samozřejmě Špindleráčku a já to musím udělat, protože já bych sem chtěl pozvat i manžela, paní vedoucí souboru, protože on přišel z dálky, má i batoh na zádech. Pojď k nám. Ano, podívejte se ze Špindlu, jak přišel. Vedoucí souboru a já děkuji tomuto souboru za to, že přijeli do Červeného Kostelce. Díky, koláč máš u mě. Nebojte se, nejdou pěšky, jedou autobusem do Špindlerova mlýna. Děkujeme, šťastnou cestu, dobrou noc. Jak jste právě slyšeli, na pódiu nám skončil Špindleráček, no takže jste neviděli avizované formany. Ty se nám ale představí déle v dnešním programu, takže se nebojte, můžete se na ně zase těšit. Se Špindleráčkem jsme se rozloučili, ale vrátíme se zpět na pódium, kde nás čeká polský soubor z Vartichu. Dostali jste ho ke vstupence nebo k permanence. Dívejte se dobře, divácká soutěž probíhá až do skončení tohoto programu. Máte tedy dost času rozmyslet si, který soubor se vám nejvíce líbí, až vyberete ten, který je vašemu srdci nejmilejší. Z jakéhokoliv důvodu, kritéria jsou jen na vás. Vezměte svůj žeton a tady dole pod jevištěm na z vašeho pohledu levé straně jsou sklenice, každý soubor tam má svoji sklenici se svým názvem. Hoďte žeton tomu souboru, kterému nejvíc fandíte, který se vám nejvíce líbí. Včera probíhala soutěž o nejkrásnější lidový kroj, dneska tedy divácká soutěž o nejsympatičtější soubor. Obojí vyhlásíme zítra, v neděli odpoledne nebo spíš podvečer, až bude náš festival končit. Na řadě je vystoupení souboru z Polska. Soubor písní a tanců Valbřich prezentuje písně, tance, zvyky Dolnosaského kraje. A těší se na své vystoupení v Červeném Kostelci na gala večeru. Vždy se vám líbili, věřím, že i dnes jim zatleskáte. Připravili si pro vás dva národní polské tance, tedy takové, které se tančí po celém Polsku. Jmenují se Kujavjak a Oberek a vy už jim můžete zatleskat soubor z Valbřichu.
Polský soubor z Valbřichu. Gala večer pokračuje. Znovu bych ráda připomněla, že tento večer je zcela ojedinělý tím. Nyní už mám vedle sebe ženu nejpovolanější, a to ředitelku celého folklorního festivalu, Ivu Ceprovou. Paní Ceprová, dá se vůbec, když to máte celé na starost, si ten festival také užít? Ve chvíli, kdy najedou soubory do Červeného Kostelce a kdy odezní znělka a slavnostně zahájíme, už si to téměř jenom užíváme. Ne, je tady fantastická atmosféra a všechno je do detailu připravené dopředu, takže pak už nejsou starosti. Vy tu máte letos 14 souborů na tomto gala představení. Jaký je podle vás takovým největším lákadlem pro diváky? Já jsem předpokládala před zahájením, že atraktivní soubory budou exotická, Brazílie, Filipíny, ale ty soubory jsou všechny tak skvělé, že si vůbec netroufám říct, který soubor vyhraje, nebo prostě mezi diváky to není úplně jasné. Dnes už máte skoro za sebou čtvrtý den, už se to blíží ke konci. Jsou ještě vůbec soubory připravené na zítřek? Mají ještě energii? Já myslím, že čím dál tím víc, oni si to opravdu užívají. A ty soubory se strašně stmelili a kamarádi mezi sebou, takže já myslím, že by ještě týden vydrželi. Vy máte na starost celou organizaci, nejste určitě sama, chtěla byste někomu poděkovat? Já samozřejmě musím poděkovat, nebo chtěla bych poděkovat všem zaměstnancům našeho kulturního střediska a všem dobrovolníkům, kteří nám tady s tím pomáhají, protože to jsou davy lidí. My vám přejeme mnoho úspěchů do dalších let a vrátíme se zpátky na pódium, čeká nás Gruzie. Aristokratický svatební tanec, plný grácie, noblesy a něžnosti žen. A druhý typický tanec bojovníků z Kavkazu, jmenuje se Kazbeguri. Jsou to malí chlapci, ale představují dospělé bojovníky v horách. Ty tance připomínají souboje, jsou velmi rychlé, rytmické, technicky náročné a vyžadují přesnost a disciplínu. Myslím, že to, co tady chlapci z Gruzie, ale i dívky z tohoto souboru předvedou, bude obdivuhodné a doufám, že je oceníte velikým potleskem. Prosím je na jeviště. Soubor Ceruly z Gruzie. Thank you.
Ceruli z Gruzie. Rozhodně jedny z nejobdivuhodnějších výkonů, které jsou na letošním 58. ročníku Mezinárodního folklorního festivalu Červený kostelec k vidění, tím spíš, že ty výkony tady podávají děti. Budeme pokračovat dál. Přichází opět soubor našemu srdci velmi blízký, soubor písní a tanců Dolina, Staré město. Tance a písně z Dolňácka a Kopanic vás jistě v tomto pestrém představení folkloru z celého světa potěší a zahřejí u srdce. Konkrétně to budou písně z Dolňácka, které vám na úvod zahraje cymbálová muzika souboru písní a tanců Dolina, a potom takový obrázek z Kopanic. Bude to Hrozenská a Čardáš a cymbálová muzika bude potřebovat jenom maličkou chviličku, aby se naladila a Dolina může zahájit svoje vystoupení. Právě nám dotančil na pódiu soubor z Gruzie a já tu mám zástupce Gruzie. Je to pan Cimur Džanešvili a také Dagmar Hanušová, která má tento soubor na starost. Dobrý den, vy jste v České republice poprvé? Už je v České republice první raz. Да, я первый раз в вашем республике, в вашем прекрасном и фестивале. Je tady poprvé v naší krásné republice a na našem krásném festivalu. Jaký je váš folklor? Každá zem má nějaký svůj folklor, jaký je ten váš? Jaký je u vás folklor? У нас очень такое разное, потому что у нас в горах по-разному жили, и внизу по-разному, и поэтому разные все. Jsou tady různé druhy folkloru, rozlišuje se to tím, že v horách je jiný, takový divočejší, žhavější, a v nížinách je takový tišší, klidnější. Vy jste v České republice nyní poprvé, ale určitě nekončíte tady s tímto vystoupením, ale pokračujete někam dál. Zemlju již posvětíte v vrémě vašeho my odsuda odsuda jdem, jak já řekl, potom u Prahy, potom Slovakie, a v dalším my sabíráme se objechat vys Evropu. Tak tady skončí v neděli, v pondělí přejíždí do Prahy na pražský jarmark a z pražského jarmarku ještě navštíví Slovensko a přibližně asi 12 dnů to bude. Ještě vás poprosím na závěr, určitě máte nějaký krásný pozdrav přímo v gruzinském jazyce, takže tamhle máme vepředu kameru a může mít na to. Možno skazat privět zrytilom po vašem jazyce. Mogesalmebit zvirpasebo sakartvelos sakhelit, zalian miqvarkhar, zalian momtsor sakaoroba, zalian lamazi festivalia, gisurob ditkhan sitsotskhles. Tak my vám děkujeme za návštěvu a vrátíme se zpět na pódium. Právě vystupuje soubor z Doliny a potom hned Filipíny. Thank you.
škoda mej prajáky, škoda jej maže by zveselo. Gala večer při příležitosti 58. ročníku Mezinárodního folklorního festivalu pokračuje.
Připraven je soubor, který přijel z velikánské dálky a přivezl sebou velkou exotiku z našeho pohledu. Je to soubor Filipíny, folklorico Filipino, ale musím vysvětlit, že jsou to lidé, kteří žijí v kanadském Torontu. Je to už druhá nebo třetí generace přistěhovalců, přesně řečeno emigrantů, kteří před lety odešli z Filipín a usadili se v Kanadě, kde žijí. No a protože se jim po rodné zemi určitě stýská, tak udržují svoje tradice, zvyky, tance a písničky. A dělají to tak dobře, že jsou jedním z nejúspěšnějších souborů a jezdí po celém světě. Je moc dobře, že je letos můžeme přivítat v Červeném kostelci, protože jejich vystoupení je vždycky velkým zážitkem pro diváky. Je to skupina, která pracuje od roku 1973 a podle kostýmu, které mají připravené, soudím, že se můžete těšit na tanec, který je takovou alegorií oslavy svatby královské rodiny, kdy na lodích z ostrova na ostrov připlouvají svatebčané a král je všechny přijímá na slavnostní hostině. Já vám přeju krásný zážitek a poprosím i pro soubor z Filipín, tedy pro soubor Filipínců z kanadského Toronta o vřelý potlesk a to nebude v tomto počtu, já tady nevidím až dozadu, ale v tomto počtu diváků asi žádný problém. Řekla bych, že dnes je rekordní návštěva v průběhu celého festivalu. Já vám moc děkuji, že jste přišli. Děkuji vám za to, že jste tak skvělé publikum a vytváříte souborům výbornou atmosféru pro jejich vystoupení. Věřte, že každý z nich se na vystoupení chystá opravdu pečlivě, protože zvlášť ty, které přijíždějí z velké dálky, chtějí představit svůj folklor, svoje zvyky, svoje tradice, chtějí je s vámi seznámit a velice jim záleží na tom, abyste je přijali, aby se vám to líbilo a abyste je také z hlediště podpořili. Vidíte, že se chystá muzika s tradičními filipínskými nástroji a jakmile to bude hotové, pozveme je na jeviště. Prosím červenokostelecké publikum, aby se pocvičilo v potlesku, který bude patřit souboru Folklorico Filipino. Thank you.
Thank you.
Soubor z Filipín vám předvedl, jak to vypadalo na královské svatbě. A formani ze Slatiňan, kteří zavítali do Červeného kostelce na náš festival, si pro vás připravili program, který bude nám přece jenom o něco bližší. První číslo se jmenuje U muziky na Majlantě. Pro na vysvětlenou Majlant, to je hospoda tam u nich. Budou to mateníky, to znamená střídá se dvoučtvrťový a tříčtvrťový takt a užijí si to muzikanti i tanečníci. Zpívání na pivo, chlapi, kteří budou zpívat a cifrovat. Potom to budou skočné a na závěr stodolička, kdy si chlapci dobírají děvčata a obráceně. Národopisný soubor Formani Slatiňani. Slatiňany vznikl na jaře roku 2004 a věnuje se písním, tancům a zvykům z východních Čech. Sahá převážně do regionu Chrudimska, Nasavrcka, Hlinecka a Českého Horácka a slaví úspěchy na festivalech doma i v zahraničí. Protože vidím, že muzika potřebuje ještě chviličku, aby se připravila, chtěla bych vám říct jednu velmi zajímavou informaci. Jsou součástí velkého projektu Prodaná nevěsta a s tímto velkým projektem přijedou v sobotu 29. září do Hronova, do Jiráskova divadla. To představení Prodané nevěsty, ve kterém Formani budou účinkovat, začíná v 17 hodin. A co je na tom zajímavé, mimo jiné, je i to, že je to představení benefiční a jeho výtěžek půjde ve prospěch našeho Červenokosteleckého hospice Anežky České. Kdyby vás to zajímalo, sklízí úspěchy po celé republice, je to velmi vydařené představení. Přijďte se podívat v sobotu 29. září v 17 hodin do Jiráskova divadla v Hronově. Teď už ale vystoupení Formanu ze Slatiňan u nás. Z veliké dálky k nám přicestoval filipínský soubor. Jedná se konkrétně o filipínské přistěhovalce, kteří působí v Kanadě v Torontu. Filipíny za sebou mají dnes večer první vystoupení, budou mít i druhé, ale to proběhne už mimo přímý přenos. Nyní už mám vedle sebe zástupce Filipín, Lee Kakaldu a také českou zástupkyni, která pomáhá s překladem, a to Pavlínu Škodovou. Jak se vám líbí v Červeném kostelci a tento festival? I love this festival. Look at this audience. It's amazing. The organization is quite organized. Our room, our hostel is quite, it's comfortable. The food, you're constantly feeding us. There's beer everywhere, which is my favorite part. Moc se mu tady líbí. Podívejte se na to, je to úžasný. Ta organizace funguje, což se mu moc líbí. A líbí se mu i hotel, ve kterém hostel, ubytovna, na kterém bydlíme v internátu. Říkal, že kdyby to nebylo tak daleko, tak by se mu to líbilo ještě víc a nejlíp se mu tady líbí pivo, protože je všude. Právě o té dálce se chci bavit. Není to hodně daleko, ta cesta, jak trvala dlouho cesta? How long did the journey take? The journey to Chevron? Quite a long one. We did a stop over in London, plus plane rides. We waited at the airport for very long, for 12 hours. Plus the bus rides, I'd say over 31 hours. Tak říkal, že přes 31 hodin, že měli hodně zastávek, zastavovali se v Londýně, čekali na letišti asi 12 hodin, takže jim to trvalo opravdu dlouho. Dnes máte za sebou první vystoupení, jak jste spokojeni zatím? Are you happy with your first performance? You've just done it. Oh, I'm so proud of my dancers. Again, it's all about the audience. We can always do our best, but we'll always do better when the audience. We feed off the audience and they're so big and they're so responsive. Je strašně hrdý na to, jak to zvládli dneska. Já si myslím, že má být na co. A je taky úplně úžasný publikum, že jim dávají hodně podpory a říkal, že můžou zatancovat nejlíp, jak můžou, ale že bez publika by to nikdy nešlo. My vám děkujeme za návštěvu a máme tady hlavní kameru, do které byste určitě mohl diváky tohoto přímého přenosu pozdravit. The greetings are Mabuhay. Mabuhay. Děkujeme moc za návštěvu, ať se vám daří. A my se vrátíme opět zpátky na pódium. Tentokrát tam máme italské Kampánie a také Turecko. A ještě předtím tam jsou slíbení Formani. Thank you.
je pivečko v sudu, nepůjdem z hospody domů. Dokud je pivečko v sudu, nepůjdem z hospody domů. Thank you.
Barmani, děkujeme jim, že nám připomněli, jak vypadá náš, tedy východočeský folklor, protože na takhle obsazeném mezinárodním folklorním festivalu by se nám mohlo stát, že bychom to zapomněli. Jedeme dál. Já už jsem zmínila, že tu máme letos 3 soubory z Itálie. Na řadě je tedy ten třetí, ten jsme dnes večer ještě neviděli. Je to soubor, který se jmenuje Fontana Vecchia z města Casalduni. Je to soubor, který vznikl v roce 1987 a název souboru Fontana Vecchia představuje starověkou fontánu, která je umístěna v centru ve středu jejich města, na takovém náměstíčku, kde se odehrává všechno důležité v životě. Když je potřeba, aby se lid poradil, sejde se tam, konají se tam oslavy, shromáždění, no a samozřejmě také zábavy, zpívá se tam a tančí a slaví se tam třeba dožínky. Jak to tak asi vypadá, to teď uvidíte ve vystoupení tohoto souboru. Obdivovat můžete také kroje, které se nosily v této oblasti Itálie kolem roku 1800. Jsou to běžné kroje venkovského lidu a ženy nosí úbor, nebo ženy mají na sobě úbor, který se nosil ve svátek, například na slavnosti nebo na mši do kostela. Tak tedy sklizeň obilí, nebo lépe řečeno její oslava v podání souboru Fontana Vecchia z města Casalduni z Itálie. Thank you.
vám představil třetí italský soubor, soubor Fontana Vecchia. Děkujeme za krásné vystoupení. Gala večer pokračuje, jedeme dál, pokračuje také divácká soutěž. Ráda bych vám to připomněla, že máte možnost zúčastnit se divácké soutěže. Hlasujete o vám nejsympatičtější soubor. Vybírat můžete ze všech, které se dnes večer představili a ještě představí. Večer zdaleka nekončí, jakmile v tom budete mít jasno a zvolíte si ten, který je vašemu srdci nejmilejší, můžete umístit svůj žeton do sklenice s názvem toho souboru, který jste si pro letošek vybrali jako váš nejoblíbenější. V neděli odpoledne nebo v podvečer, až budeme končit festival, vyhlásíme výsledky dnešní divácké soutěže o nejsympatičtější soubor. Vědí to i soubory, takže se ze všech sil snaží, aby vás zaujali a aby vám předvedli to nejlepší ze svého repertoáru. A zcela jistě je na to nachystán i soubor z Turecka. Anadolu, Gösteri Sanatları Folklor Kulübü. Soubor si pro dnešní večer připravil dva tance. První velice atraktivní, orientální, klasický břišní dívčí tanec. A ten druhý, to je trošku taková hříčka, žertovný tanec Ašuk Manšuk a jejich milostný příběh. Dámy a pánové, přivítejte folklorní soubor Anadolu Gösteri Sanatları Folklor Kulübü z Turecka.
Já musím uvést na pravou míru vystoupení tureckého souboru. Jistě jste poznali, že tohle nebyly břišní. To bylo bubenické solo. Já se omlouvám, chyba je na mojí straně, protože já jsem ohlásila vystoupení, které mají připravené až pro druhý vstup. Takže se nebojte, břišní budou, ale o něco později. Omlouvám se tureckému souboru a děkuji za pochopení. No a nyní prosím folklorní soubor Javorník z Brna. Opět cymbál, jak vidíte, a opět melodie, tance, písničky blízké našemu srdci. Soubor Javorník už od roku 1950 sdružuje milovníky lidové hudby a tance. A je to soubor zkušený, jednak funguje už velmi dlouho a jednak už má také něco nacestováno po Evropě a po různých festivalech. Je moc dobře, že nás letos poctil svojí návštěvou, je určitě ozdobou festivalu a pro první část dnešního vystoupení si připravil tanec tkalcovský a potom pásmo točených s názvem Zahrajte ně husličky. Zahrají hned, jen co se naladí cymbálová muzika folklorního souboru Javorník z Brna. Už je hotovo, můžeme jim tedy zatleskat a zveme je na jeviště. Právě nám na pódiu skončilo vystoupení, velice, velice energetické vystoupení tureckého souboru. Já už tu mám zástupce tureckého souboru, a to Karahana Kubilaje a také Helenu Bartušovou, která nám bude překládat, protože se budeme bavit rusky a později i gruzinsky. Tak co na tento festival říkáte, jak se to líbí zatím? My hlouzote se za festivára. My? Mir tjotilera festivára. My jo teď. Haza hallottama tuttama itt van a Csernevi közterepe nagyon nemzetközi folklor fesztivál. Tavaly is első csoport küldtem ide, utána beszélgettem a Bartusova beszélni itt fesztivál igazgató asszonynál, akkor szeretnek 2012 is Csernevi közterep fesztiválra. Nagyon jó fesztivál. Dopočul som sa o tomto festivale v Červenom kostielci. To nebola novinka pre mňa, pretože v lani som tiež sprostredkoval turecký súbor na tento festival a v tomto roku sme boli v kontakte s pani rediteľkou tiež a sme veľmi radi, že môžeme tu byť na tomto festivale. Každý folklor má něco typického. Co je typický pro váš turecký folklor? Van ennek csoportnak valami, ami tipikus a török folklóra. Mi tipikus a török? A Törökországban néptánc nagyon jó. Minden város van más zene, más viselő. Azért, aki ember nem nagyon tudni, nem ismerni nagyon török néptánc, akkor nem tudja valaki színpadra török. Tudod miért? Van egy más ruha, más zene, utána más ruha, más zene. Ha aztán látnod, ha török zászló, vagy mondani török csoport, akkor ugyan tudja. Nagyon, nagyon szép ruhákat, nagyon szép zene, ritmusuk van, minden. Turecký folklor je veľmi rozmanitý. Koľko miest, toľko krojov, toľko tanci. Človek, ktorý sa veľmi vo folklore nevyzná, nevie na prvý pohľad rozoznať, či je to turecký tanec alebo aký. Len keď vidia tureckú vlajku, vtedy je im zrejme, že je to turecký tanec. Vy ste predvedli veľce energetické vystoupení, zapojili ste i publikum. Co říkáte na samotné publikum v Červeném kostelci? Nagyon energikus fellépése volt a csoportnak, a dobszólóban bevonták a közönséget is a műsorba. Hogyan értékeled a közönséget ezen a fesztiválon? Hogyan? Milyen a közönség szerinted ezen a fesztiválon? Ez fesztivál? A közönség. Milyen a közönség? A nézők, a publikum. Csehország? Igen. Csehországban voltam többször fesztiválra is, de... Ez a publikum.
ez a köztelec. Ez a köztelec nagyon tetszik nekem, nagyon nestem a város, nagyon kis város, de hatalmas fesztivál. Ez nagyon jó nekem. Gratulálok a polgármester hivatalra, aki kiszervező, fesztivál szervezőnek is. Gratulálok, nagyon jó fesztivál. Prekvapujúce, že taká malá, pomerne malá obec ako Červený Kostelec a usporiada taký obrovský folklórny festival v medzinárodnom meradle. Je to veľmi, veľmi atraktívne a z úprimného srdca blahoželá pán Karahan primátorskému úradu a usporiadateľom. Je to fantastický festival, gratulujeme. Tak my vám děkujeme za návštěvu ve studiu, budeme se těšit na třeba další návštěvu v následujících ročnících a my se vrátíme opět na pódium, budou to dva soubory poměrně vzdálené od sebe, nyní už vystupuje český javorník a hned po něm jihoamerická Brazílie. Dalším souborem, který přivítáme v rámci gala večera 58. ročníku Mezinárodního folklorního festivalu Červený Kostelec, je soubor z Brazílie, Grupo Folklorico, jmenuje se Zabelé.
skupina, která vznikla v roce 1994 a snaží se zachovat staré tradice a ukázat lidem písně a tance z brazilského venkova různých oblastí země. Pravidelně a s velkými úspěchy se zúčastňuje velkých folklorních festivalů a určitě je ctí pro Červený Kostelec, že jsme je letos mohli přivítat také na tom našem. Poprosím vás, abyste je také přivítali vřele, protože je to jeden z nejlepších souborů v Brazílii. Důkazem toho je například fakt, že v roce 2006 získali nominaci na nejvyšší ocenění v oblasti kulturního dědictví v Brazílii. Tak tedy, dámy a pánové, Brazílie a Grupo Folklorico Zabelé dnes večer pro vás. Thank you.
jogo o negócio aqui tá danado de bom. Boi, deita, chego, levanta, jogo o negócio aqui tá danado de bom. Passarinho voou, voou, sentou o paiol de lá. Passarinho voou, voou, sentou o paiol de lá. Show, passarinho, show, sabia, não deixe meu bem penar. Show, passarinho, show, sabia, não deixe meu bem penar. Benzido Zotoiá, faz favor de me querer. Dinheiro não tenho não, mas um carinho eu sei fazer. Oh. Tančili a zpívali pro panenku Marii Rozářískou. Krásné vystoupení, děkujeme, nebudete tomu věřit, ale už jsme téměř v polovině dnešního programu. O závěr té první půlky se postará, a to jistě přivítáte s potěšením, soubor ze Slovenska. Ano, nebojte se, i letos tu máme slovenský soubor. Slovenské soubory tradičně patří mezi nejoblíbenější u červenokosteleckých diváků. Máme je zkrátka rádi, mimo jiné také proto, že jsou prostě vynikající. Určitě se to dá říct také o folklorním souboru Toplán, je z obce Giraltovce. A pro dnešní večer si pro vás připravili speciální program. Mají vynikající cymbálovou muziku a v rámci té muziky hraje vynikající basistka. A ta basistka vám, kromě toho, že vám zahraje, v prvním vstupu také zaspívá. Potom to bude šariš polka. Šariš polka je specifická tím, že je velice rychlá. Dokonce
a nevím, jestli je to pravda, ale teď tady v zákulisí se to říkalo, je to nejrychlejší tanec v Evropě. A kdo jiný by to měl zvládnout než právě slovenský soubor. Takže se můžete těšit na šary špolku a na závěr potom neméně atraktivní a dynamický čardáš. Folklorní soubor Toplan má tanečníky, muzikanti, asi 40 členů dohromady a věkový průměr 18 let. Byl založen v roce 1973 a snaží se uchovávat a šířit klenot šarišských písní, tance, dobrou muziku, ale věnuje se i folklóru různých jiných částí Slovenska. Pravidelně... Brazílie byla jedním z exotických souborů, které dorazily na Mezinárodní folklorní festival do Červeného Kostelce. Já tu mám nyní zástupkyni, tanečnice, je to Ana Lízia Santos Braga a také tu mám Barboru Bartovou, která se stará o tuto skupinu zde v Červeném Kostelci. Ano, vyplatí se cestovat tak daleko? Traveling is our way, all the life of the disability. We like to travel because we can show our culture to everyone around the world, and as we can travel as far as possible, because if it's to show our culture, the distance doesn't matter. Cestovat pro nás není problém, no, pak je to spíše potěšením, jsme rádi, že můžeme ukázat naši kulturu zejména mladým lidem a pak tedy cestování není pro nás překážkou. Jaký je váš folklor? Je na něm něco typického? Could you tell me something about your national folklore, please? Okay. This dance we dance today is about the folklore of our city. It's based on the religion, the Catholic religion, and it's it begins with the beginning of our city 150 years ago. Analýzia říká, že dnešní tanec byl vlastně s náboženskou tématikou přímo z jejich města Montes Claros, takže mluvila o folkloru spíš o dnešním tanci. A poslední taková prosbička na vás, máme tu hlavní kameru a jestli byste pozdravila televizní diváky, diváky přímého přenesu ve vašem jazyce. We are on air, so please give the best regards to an audience in Portuguese, please. Okay. Nós, do Brasil, estamos todos muito felizes, nós do grupo da Zabelê, de estar participando aqui na República Tcheca, mostrando a nossa cultura para todo mundo. E esperamos voltar mais vezes, né, se isso for possível. Uma boa noite a todos. Tak jo, děkujeme moc krát za návštěvu, jak ve studiu, tak v Červeném Kostelci, bylo to krásné a děkujeme. A my se vracíme naposledy na pódium, protože tam už se chystá slovenský soubor, bude to Toplan a za chvíli se vrátíme zpátky do studia. Nyní už mám vedle sebe dva zástupce Červeného Kostelce, a to místostarostu Richarda Bergmana a také tajemníka Petra Fischera. Večer se nám chýlí ke konci, jak byste to zhodnotili? Já si myslím, že dnešní den byl úplně nádherný, počasí nám vyšlo tak, jak jsme si přáli, a musím říct, že vlastně do dneška to počasí nám bylo vyloženě nakloněno. Doufáme, že v neděli to dopadne opětovně stejně dobře. Co říkáte na samotné soubory, který byl dneska na tom gala představení podle vás nejlepší? Já si myslím, že to byl jeden z nevydařenějších ročníků, protože se tady sešlo skutečně několik velice kvalitních souborů. Mně osobně se nejvíc líbili Gruzinci a Slováci, kteří právě vystupují, ty jsou tady tradičně nejoblíbenější. Dneska festival nekončí, pokračuje se ještě zítra, v ulicích města bude průvod. Myslíte, že bude ještě energie? Já si myslím, že určitě. Tady se jede do posledních minut na plný plyn. Až skončí průvod, skončí 58. ročník, určitě se bude chystat hnedka další. Samozřejmě, na tom už se začalo pracovat. To je práce na celý příští rok. Mohli bychom prozradit, za dva roky nás čeká takový kulatý ročník 60. Mohli bychom prozradit něco malinko, co by se tam mohlo objevit?
No já si myslím, když to bude takový ten kulatý ročník, tak jedině snad říct, že bychom se snažili vybrat to nejlepší, co tady bylo za těch 58 nebo 60 let nebo 59 let a snad se nám povede sem dostat všechny ty soubory, o který stojíme a který bychom chtěli tady mít. Pánové, já vám děkuji. Doufám, že se vše večer dneska povedlo. My se s vámi už loučíme, přímý přenos končí, zábava tu samozřejmě bude pokračovat, takže děkujeme za vaši pozornost a dobrou noc.